Kdyby měl někdo 100% Argentum Astrum, uměl by i létat? To mi přišlo docela zajímavá otázka. Jardo? I v současné době jsou jedinci, jsou to většinou jedinci, kteří jsou provázány na různé vysoce okultní skupiny, které ale nemají nic společného s globálním mocenským systémem. Tady to spíše jsou čistě spirituálně ezoterické fragmenty, kteří dokáží levitovat bez potíží a bez problémů. Stejně tak existují skupiny mnichů, i na té individuální úrovni se s tím lze potkat, například v Číně nebo v Nepálu. V Tibetu asi také, ale tam s tím zkušenosti nemám, kdy bez problémů ti jedinci zvládají levitaci, protože létání vlastně je spojeno s odstíněním gravitace a s levitací. A faktem je, že všichni tito jedinci mají zvýšenou produkci nebo mají vyšší produkci Argentum Astrum oproti klasickému člověku, klasické lidské bytosti. Já jsem říkal, že ta produkce u prostého člověka se pohybuje mezi 2,5 zhruba 4%. A tady tito lidé mají tu produkci někde na 30 až 35% a dokáží bez problémů zvládat levitační aktivity. Všimněte si, že i oni mají tu produkci v podstatě na třetinové úrovni oproti 100%. Takže já si myslím, že tímto jsem i odpověděl na tu otázku. Ano, teď mi tak napadlo úplně hloupá otázka. David Copperfield, podvod nebo něco taky to má společného s tímto? David Copperfield vlastním jménem Kotkin. U tohoto člověka je známo, nebo v určitých zasvěcených kruzích se ví, že jeho rodiče nebo jeho otec byl ambasador, on pochází z Ruska, jako původem, pokrevně. Nenarodil se v Rusku, ale jakoby rodově pochází z Ruska, proto to Kotkin, to příjmení. A jeho otec byl ambasadorem v Číně po určitou dobu, tedy v době, kdy on byl malý kluk. A vyvíjí se tady v těchto zasvěcených kruzích, že on absolvoval specializovaný výcvik u jedné z čínských skupin lámů, nebo nevím, jak to nazvat, Čína a lámové, určitých mudrců, respektive určitých čínských mystiků, kteří po léta s tím mladým Kotkinem pracovali. Proto také jedno z jeho prvních velkých vystoupení bylo spojeno s velkou čínskou zdí. Možná, že mnozí z posluchačů to vystoupení viděli na videu. Bylo to z toho důvodu, že on tam byl obklopen, mezi těmi diváky byli právě mnichové, kteří s ním pracovali dlouhodobě a dohlíželi na to, aby celá ta produkce proběhla v pořádku. 90%, zhruba 90% vystoupení, 90% objemu toho, co ten Kotkin dělá, jsou triky, samozřejmě, ale zhruba 10% z toho triky nejsou. A není samozřejmě ten Kotkin, alias Copperfield není samozřejmě jediný, který v rámci takového svého poslání se snaží prostřednictvím těch svých vystoupení komunikovat s širší veřejností a naznačovat nebo upozorňovat nebo poukazovat na to, že existují věci mezi nebem a zemí, kterým by bylo dobré věnovat zvýšenou pozornost. Jasně. To byla jen taková má vsuvka. Napadlo mi to, ale dobře, že jsem to řekl, protože ano, dobrá informace. Máme tu další otázku od Jany z minula ještě. Chci se ptat pana Chvátala na to, z jaké entity pocházejí Agarťané. Dost dobře nerozumím tomu výrazu z jaké entity, jako že by Agarťany porodila nějaká entita, ale tou entitou se samozřejmě může myslet nějaká rasa, nebo nějaký genetický typ lidské bytosti. Agarťané
v podstatě mají z 99,98% shodnou DNA s naší. To znamená, že před velkým kataklizma, to znamená ještě před 12 000 lety, fungovali Agarťané na povrchu naší planety v oblasti dnešní Antarktidy. Protože tehdy před posunem zemské osy, před touto velkou kataklizma, bylo v oblasti Antarktidy velice příjemné podnebí mírného charakteru, z části i subtropického. A to znamená, že Agarťané v podstatě jsou námi, jakoby, ale mají podstatně jiný osud, minimálně těch posledních 12 000 let. Ty cesty v důsledku toho velkého kataklizma se mezi námi a jimi rozešly, aby se vlivem celé řady velice důležitých okolností a vlivů v současné době a blízké budoucnosti opět spojili dohromady. Dobře. Takže další otázka. Nespomínám si, jestli jsme se o tom bavili, nebo jestli si o tom mluvil, co pak evokovalo pana Františka položit otázku, co pak znamená takzvaný experiment Země. Teď je tady prostě čárka 22 programů jiných civilizací, takže nevím, jaké souvislosti to řekl, ty asi budeš vědět. Ano. Existuje skupina vysoce pokročilých mimozemských ras humanoidního typu, z nichž některé pochází z 3. dimenze, některé z 5. dimenze a některé ze 7. dimenze, ale většinou jsou to pokročilé rasy z 3. a 5. dimenze, které spolupracují mezi sebou na různorodých genetických programech, které mají jedno společné pojítko. A tímto pojítkem je právě námi již zmíněná esence, biochemická esence Argentum Astrum. Mm-hmm. Tady je potřeba si uvědomit, že v naší galaxii existuje ohromné množství různých humanoidních forem mamaloidního charakteru existence. Tyto humanoidní formy se z hlediska fyzikální taxonomie od sebe liší skutečně velmi minimálně. Většinou výškou, zbarvením vlasů, tvarem uší a podobně, nebo tvarem nosu. Ale výrazně se mezi sebou odlišují evolučními vývojovými cestami. A já jsem v předešlé části před týdnem tady v tomto ohledu zmínil právě vliv slunce, toho energetického záření slunce, které evoluci vyšších forem inteligence v té příslušné sluneční soustavě velmi výrazně ovlivňuje. To je fakt, o které věděli naši předci, velmi dobře si uvědomovali, ale bohužel v současné době je tato informace nebo tato, řekl bych, znalost, určitá znalost je jaksi mimo pozornost člověka, mimo pozornost naší civilizace. Neví se o ní dost dobře. Alespoň v tom širokém společenském slova smyslu. A jde o to, že pouze lidé fyzického těla zde na této planetě, je to velmi zvláštní, protože příroda takhle nefunguje. Ona nevytváří takovéto extrémy, jakoby specializované extrémy, což samozřejmě je dalším faktorem, který nám jaksi říká, že ten genom lidské bytosti, tedy ten genom toho fyzického těla je umělého charakteru, tak právě člověk na této planetě je jediným v galaxii, který disponuje esencí Argentum Astrum. Mm-hmm. Jiné humanoidní entity ho nemají k dispozici. Tuto biochemickou bázi Argentum Astrum, ten hvězdný oheň. Ano. A samozřejmě ten hvězdný oheň je neuvěřitelně účinným parametrem, který ohromným způsobem posouvá
emoční, psychické, mentální a fyzické schopnosti člověka ořády někam jinam. Samozřejmě, když by byl plně aktivován. Mm-hmm. A je pochopitelné, že i ty ostatní druhy mimozemských entit toho humanoidního charakteru by také rádi Argentum Astrum. Ano? A od toho tu je těch 22 programů. Těch 22 programů je zaměřeno na výzkum Argentum Astrum a ty programy mají za úkol odpovědět na nějakých 14 otázek. Mezi nimi je otázka, proč pouze lidé na Zemi mohou disponovat Argentum Astrum. Druhá otázka, proč není možné Argentum Astrum geneticky přenést, nebo tu produkci Argentum Astrum, proč není možné přenést do jiného genetického profilu, tedy do profilu genů jiné mimozemské bytosti, která nemá nic společného s touto civilizací na planetě Zemi. Těch otázek, říkám, je tam 14 a oni prostě se tím postupně probírají a pokud vím, tak stále jasněji a zřetelněji zjišťují, že prostě není v silách těchto civilizací umělým způsobem nebo uměle nastartovat produkci Argentum Astrum v jiných tělech, než je tělo člověka zde na této planetě. Mm-hmm. Podle mého názoru zde hraje velkou roli morfogenetická symbioza mezi genetikou fyzického těla a planetou Zemí. Před týdnem jsem hovořil o tom, že skupina Ningersak základ genetiky dnešního člověka vytvořila tak, že do genu Anunnaki Nephilim vložila v určité poměrové bázi molekuly prvků, které se vztahují k paládiové řadě v rámci Mendelové soustavy prvků a když byl zachován tento přesný poměr na úrovni molekul, tak uvnitř DNA šroubovice Anunnaki Nephilim započal spontánní proces transmutace a přeměny DNA ve zcela nový typ DNA s produkcí Argentum Astrum a tento nový typ DNA tvoří základ genomu nás lidí na této planetě v současné době. Mm-hmm. Jo? Takže to je k těm programům. Dobře. Teď se tady sešly minulé takové dvě otázky prakticky ve stejný čas. My jsme se o tom museli, nebo ty jsi se musel o tom nějak zmínit. Jedná se o dutou Zemi. Nebudu číst začátek, je to docela dlouhá, a přečtu hned tady na otázku od pana Ondry, stejná přišla prakticky od pana Eduarda. Chtěl by se zeptat, zdali pan Chvátal má znalosti o duté Zemi a jaký je k tomu jeho názor. V případě, že by dospěl k názoru, že je nemožné, jak bychom si měli vysvětlit studie lidí, jako je Cyrus Reed, já nevím, jestli to budu číst dobře, Ulysses Grant Morrow, kteří prokázali, že zakřivení zemského povrchu je vzhůru. Také Fred McNair a Alexander Gustav Eiffel, kteří dokázali, že centrum gravitace není dole, ale nahoře. Na polech prý by měly být vstupy a výstupy ven, po případě dovnitř Země. Nemohla by se na druhé straně nacházet právě Agartha? Dále se v pořadu zmiňujete o civilizacích žijících pod zemí naší Země. Je možné, že spousty UFO, které byly údajně spatřeny, by mohly patřit téhle rase? Údajně bylo i zachyceno spoustu letajících objektů vyletávajících z vod poblíž různých kanálů. Jak také reagují na testování atomových zbraní, které pro ně pod povrchem musí mít nepříjemné důsledky. Takže to je taková otázka, kterou bych spojil i s tou druhou, takže Jarouši, jestli si to nějaký ty jména, já to nemůžu ani přečíst, jestli víš, o co jde, jestli se to přečte správně. No, tak jasně, tak především je potřeba uvést to, že existují 3 základní principiální pohledy na dutou Zem. Mm-hmm. První pohled je pohled ono to má různé názvy, ale já použiju jeden z těch názvů. Je to pohled
mystiků a okultistů Třetí říše z 20. a 30. let minulého století. Tady ten pohled je do určité míry propojen s určitými úvahami, jejímž autorem byl Golden Dawn, tedy mysticko-okultní skupina ve Velké Británii a řád Ordo Templis Orientis, který měl se základy ve Francii. To je jeden pohled. Druhý pohled je pohled doktora Childerse, který vznikal na přelomu 50. a 60. let 20. století. Zajímavé na tom je, že tady ten Childersův pohled byl konzultován s Albertem Einsteinem, který se k tomu vyjádřil poměrně pozitivně, zaujal k tomu pozitivní stanovisko. Sám Childers napsal minimálně jednu knihu, jednu publikaci na téma Duté země a úvod k tomu materiálu mu právě napsal Albert Einstein. Mm-hmm. A pak je tu třetí pohled. Je to pohled, který máme k dispozici, to je ten nejnovější pohled, je to pohled, který máme k dispozici právě díky informacím, které jsou uvolňovány z prostředí Agarthy. Takže já bych nyní teda se krátce pověnoval všem těm třem pohledům. K tomu prvnímu pohledu. Ten první pohled je nejbizarnějšího charakteru a hovoří o tom, že se nacházíme jakoby ne na povrchu, ale uvnitř dutiny a v této dutině se nachází někde uprostřed slunce, naše slunce, společně s planetami. Takže vlastně celá naše sluneční soustava je v podstatě jakoby uvnitř dutiny a uvnitř obrovské dutiny a jaksi optické pozorování nebo optická analýza vesmírného prostoru, kosmického prostoru, tak jak ji známe a tak jak je prezentována, by v tomto ohledu, nebo když budeme postulovat tady tento pohled, tak by měla být mylná a zkreslená. Ten tazatel, pan tazatel, nevím, jak se jmenuje, tam vyjmenoval několik vědců, kteří se touto problematikou zabývali, ale tady je důležité vědět, že objektivně, když byla provedena revize nebo byla realizována revize jejich práce, tak ty revize neprokázaly tedy to, co ti lidé říkali. Takže já se k této, teď zaujímám se vlastní stanovisko, mluvím sám za sebe, Elize. Mně se tato teorie prostě zdá naprosto, nebo z 95% nemožná, nereálná. Mám k tomu celou řadu důvodů, pochopitelně, ale to je můj osobní pohled. A je to samozřejmě i opřen prostě o ty revize, které byly dělány a které jaksi neprokázaly ty původní myšlenky těch pánů. Ale je tam pořád těch 5%. Víš, že, Pavle, nikdy nic není 100%. Jasně. Ale pro mě je ta teorie hodně bizarní. Ano. A pak je tu ta teorie toho doktora Childerse, která hovoří o tom, že já tomu říkám teorie kraslice, která v krátkosti hovoří o tom, že nebo je navázaná na jinou teorii takzvaných planetesimál. Existuje, tuším, 6 základních teorií týkající se vzniku naší sluneční soustavy. A teorie planetesimál je jedna z těch 6 teorií, která má v současné době ještě stále, řekl bych, velmi významné stanovisko a je oficiálním vědeckým světem vnímána jako velmi reálná. Ta teorie planetesimál v jednoduchosti řečeno vychází z toho, že kdysi v pravěkých dobách před 4 miliardami let, nebo před těmi 4 miliardami let, zhruba plus minus, naše slunce
rotovalo podstatně rychleji než v současné době kolem své vlastní osy. A touto velice prudkou rotací docházelo k tomu, že se uvolňovaly poměrně obrovské vzluky plazmatu ve formě takových, zase lidově řečeno, plazmatických plivanců, které byly odvrhovány sluncem do okolního prostředí. A tady ten plazmatický plivanec, když byl odvržen, tak samozřejmě zaujmul určitou orbitální dráhu kolem slunce, počal rotovat kolem slunce a také počal rotovat kolem své osy. A touto rotací začal nabývat takového mírně kulově oválného tvaru, ten plivanec. A podle toho, jak ten plivanec byl velký, tak samozřejmě potom se z toho vytvořila větší nebo menší planeta. Mm-hmm. A teď jdeme k podstatě věci. Tady jde o to, že když máte objekt, který vám rotuje a ten objekt má tvar přibližně koule, tak vlivem odstředivé síly se vám uvnitř začnou, v podstatě ta masa zevnitř se vám začne lepit zvnitřku jakoby na zvnitřku na ten obal. Jo? Ano. Tím pádem při té rotaci. A vzhledem k tomu, že ta rotace, ta velice intenzivní rotace, probíhala v době, kdy ta planetesimála byla polotekutého charakteru, částečně jako ta hmota vypadala jako želé, částečně byla tekutá, tak pochopitelně, tedy podle toho doktora Childerse, vlivem gravitačních sil začala být přilepována jakoby ta tekutá báze k chladnější vnější vrstvě, z vnitřku ale, kde postupně chladla, zatuhla do takové želatinové podoby. Ne úplně tvrdé, ale želatinové podoby. Tím pádem se uprostřed vytvořil prázdný prostor, uprostřed té planety. No jo, ale v tom prázdném prostoru se samozřejmě kumulovaly plyny, které vycházely, které se vypařovaly z toho rozžhaveného plazmatu. A ty plyny potřebovaly nějakým způsobem, díky těm plynům narůstal tlak uvnitř planety a vlivem vektoru rotačního ten tlak samozřejmě narůstal podél určité osy a v rovině této osy ty plyny doslova do písmene prorazily na povrch, čímž vytvořili jakýsi průduch v ose té rotace a toho gravitačního pole na jedné straně a na druhé straně. To by odpovídalo svědeckým výpovědím cestovatelů, kteří navštívili severní pól a jižní pól a kteří údajně byli konfrontováni s, nevím, jak to nazvat, ale to dost samozřejmě těžko představuje, kteří byli konfrontováni s jevem jakési průrvy nebo jakéhosi tubusu, který vedl, nebo díry, lidově řečeno, která vedla do nitra planety. Ono to vypadá na první pohled směšně, samozřejmě, a málo kdo by nad tím vůbec uvažoval. Jenomže zvláštně na tom je, že ono toto přesně odpovídá fyzikálním zákonům rotujícího tělesa kulového tvaru v částečně tekuté podobě. A těmi průrvami v podstatě začaly unikat plyny z nitra planety a tím se tlak samozřejmě vevnitř snížil a dostal se do nějaké vyvážené nějakého vyváženého harmonického projevu. Já samozřejmě, když jsem se na toto téma bavil se svým bratrem, někdy se tak bavíme na tato filozofická témata a on je takový srandista, tak on mi říká, on mi na to řekl, takže když mu botu a hodí mi do té díry na tom severním pólu, tak vypadne
na tom jižním pólu a vypadne do vesmíru, jo. No samozřejmě takhle nefunguje. Jednak my nemáme dostatečně kvalitní informace o tom, jestli ty díry jsou skutečně tak, jak si je představujeme. Oni totiž, ty trhliny mohou být strukturovány úplně jiným způsobem. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že když by hypoteticky, teoreticky člověk tu botu hodil dovnitř, tak ona by skutečně začala padat vlivem gravitace k středové ose, to znamená do středu Země, ale zhruba ve středu planety by začala levitovat, protože by se udržovala na jednom místě ta bota, zase vlivem gravitačního pole, takže by nevypadla na druhé straně. Ale to je taková teoretická fyzikální úvaha. Zajímavé také na tom je, že tady tento Childersův pohled na dutosvětost, čili dutou Zem, pozitivním způsobem pozitivním způsobem přijal i Albert Einstein, který k tomu řekl z hlediska matematicko-fyzikálního nějaké velice zajímavé věci a on je uvádí potom v tom úvodu právě té knihy o toho Childerse, o té dutosvětosti. Tady ten pohled se mi zdá už reálnější, protože jednak odpovídá fyzikálním zákonům rotujícího tělesa, teda v tom prvopočátku existence naší planety. Je tedy logické, že ta naše planeta místo nějakého kovového jádra by tam měla mít spíš dutinu uprostřed, která právě vznikla od středivostí vlivem toho gravitačního pole v rámci té extrémně rychlé rotace, na počátku teda, když naše planeta byla ještě polotekutého charakteru. A jednak to odpovídá i určitým svědeckým výpovědím, jak už jsem řekl, známých cestovatelů, mezi ně lze zařadit například i Richarda Byrda, velice známého cestovatele a vojenského důstojníka armády USA a vědce zároveň. On byl vysokoškolského vzdělání, který ve svém deníku známém dokonce nakreslil určité parametry hrdla oné dutiny, se kterou se setkal v oblasti jižního pólu. Navíc on tam měl ještě setkání třetího druhu s určitými cizími entitami vysoce technologicky vyspělého charakteru, kteří ho dokonce pozvali dovnitř, jakoby do země, do nitra země. Samozřejmě, že to vypadá všechno velice bláznivě, ale když si dáte dohromady informace a fakta, která dneska máme o agarské civilizaci, tak je zjevné, že toho Byrda kontaktovali Agarťané a oni s ním komunikovali a oni s ním dali dohromady memorandum, které směrovalo k tehdejší vládě Spojených států amerických a které důrazně americkou vládu varovalo před vývojem atomových zbraní. Protože hovoříme o roku 1947, že? A zřejmě i z tohle důvodu potom byl po svém návratu Byrd odstraněn. Ale to už bychom se dostali do trošičku jiné kategorie. No a teď tu máme třetí pohled. Ano. A je to pohled, který máme k dispozici právě od Agarťanů. Samozřejmě, že insidři z aliance, ale z aliančních sil, protože ty alespoň trošičku s námi komunikují, na rozdíl od korporací, tvrdých mocenských korporací babylonského původu, které jsou zainteresovány do tajných kosmických programů a které pochopitelně nic nepustí směrem ven, tak tady víme, že byli Agarťané opakovaně dotazováni právě na povahu a strukturu těch potenciálních otvorů v blízkosti severního a jižního pólu. Pokud mám ty nejčerstvější informace, tak oni Agarťané se k tomu nevyjádřili zatím. A nevyjádřili se k tomu z toho důvodu,
že to nechtějí vytrhávat z kontextu a že nám chtějí předložit skutečně data vědeckého typu, které ale budou součástí mnohem komplexnějšího učení o povaze a charakteristice a struktuře naší planety. Protože faktem je, že, a to je potřeba si přiznat, že my posíláme družice po celé sluneční soustavě, dokonce nám Voyager už dávno letí mimo sluneční soustavu, ale na druhé straně dost dobře nevíme, co se děje 100 kilometrů pod povrchem Země. A to je z jednoho prostého hlediska, protože, a teď hovořím o klasické vědě, se tam prostě nikdo nedostal. A je potřeba si uvědomit, že do nitra naší planety, tedy do toho středového bodu, a teď to řeknu velice nahrubo, je to nějakých 2,5 tisíce kilometrů. Takže jako veškeré informace, které se učíme ve školách, na středních i vysokých školách o tom, jak vypadá zemské jádro, to všechno jsou pouhé teorie. Jsou to prostě modely teoretické, které jsou postavené na určitých hypotézách. A tyto hypotézy jsou zase postavené na určitém systému víry, kterou prostě je naše věda, oficiální věda obdařena. Takže my jsme se nedostali ani těch 100 kilometrů, na těch 2,5 tisíce kilometrů. Z tohohle hlediska informace, které nám začnou podávat, nebo už začaly podávat Agarťané, jsou extrémně důležitého charakteru, protože nám naprosto zásadním způsobem mohou posunout naše stávající vědomosti a znalosti o povaze naší planety z toho vnitřního hlediska, z hlediska toho jejího nitra. A to považuji za velice zásadní. Zatím se ukazuje, že naše planeta, a teď hovořím a navazuji na informace, které Agarťané uvolnili, shodou okolností tyto informace teď učím na seminářích 2, teď v srpnu, co je mám, první už proběhal a příští teď o víkendu jedu na druhý, kde to detailně probíráme. A ty informace hovoří o tom, že minimálně do 100 kilometrové hloubky je zemská kůra, strukturována do takzvaného voštinového typu. Představte si, co si pod tím představit? Představte si houbu, jak vypadá pravá houba, kterou se myje tabule, ale je to houba přírodního charakteru. A když se podíváte na strukturu té houby, tak zjistíte, že uvnitř jsou důlky, jsou tam různé pukliny, buňky prázdného prostoru, které jsou chodbičkami propojeny mezi sebou. Čili zemská kůra minimálně do té hloubky 100 km je vysoce porézního charakteru. A ta poréznost je tvořena jeskyními systémy, které mívají šířku desítky, někdy i stovky kilometrů. A tyto Agarťané jim hovoří, oni je nazývají matečnými buňkami a každý takovýto obrovský systém, nebo každá tato obrovská jeskyně má svůj vlastní ekosystém, který je složen z nižších i vyšších forem existence různých tvorů a specifické vegetace, která není vázána na takzvanou chlorofilovou bázi, která potřebuje samozřejmě k tvorbě energie světlo. Tam to probíhá trošičku jinak. Každá taková obrovská jeskyně je přirozeným způsobem. To je neuvěřitelné, jak ta příroda, nebo jak bych řekl vědomí planety, jak organizuje si své vlastní organické prostředí, jak si ho strukturuje zajímavě a vysoce inteligentně, protože například každá taková obrovská jeskyně má strop pokrytý luminescenčními mechy a luminescenčními řasami, které vytváří přirozené, velice příjemné nažloutlé světlo, které ozařuje celou tu jeskyni. A co je nesmírně zajímavé, tak jednak to světlo má kolísovou intenzitu, která odpovídá biologickému rytmu spánku a bdění lidské bytosti. To světlo přirozeně zasíná a rozesvěcuje se, jakoby. Jo? Ta kolísavost
ale ona je řízená, je přirozeného charakteru přírodního, ty rostliny to prostě řídí ten proces, tak odpovídá biologickému rytmu, jakoby já jsem řekl člověka, ale správně by mělo být vyšších organických druhů existence života. A protože víceméně doba spánku mezi člověkem, dejme tomu kočkou, psem, koněm, samozřejmě tak ta doba se odlišuje, ale je tam nějaký průměr, který odpovídá minimální době spánku pro člověka. A tady ten biorytmus je tam dodržován, což je něco úžasného. Mm-hmm. A pak zjistila další věc. Zjistilo se, že, a teď úplná novinka, to neví ani mý studenti, protože jsme se k tomu ještě nedostali. O tom budu referovat na podzim, na konferenci Anunnaki, teď v říjnu a listopadu. Ano. Zjistilo se, že lidský metabolismus, který je samozřejmě zvyklý a je navázán na příjem stravy, budeme hovořit o rostlinné stravě, která samozřejmě roste na povrchu země, tak lidský metabolismus je schopen se velice rychle, řádově v týdnech, přizpůsobit na příjem potravy, která je typologicky vázaná na tyto podzimní jeskyní systémy. To je fantastické, protože skutečně my jsme schopni přejít během několika týdnů na stravu, rostlinného typu, která je 100% spojena a svázána s ekosystémem uvnitř naší planety. Mm-hmm. Ale když budete obeznámeni se základními morfogenetickými principy, rezonančními morfogenetickými principy člověka a planety Země, když vyjdete z toho, že lidská bytost je v podstatě dítětem této planety na té fyzikální úrovni, stejně tak jako jakýkoliv jiný živočich nebo jakákoliv jiná rostlina, že to všechno je energeticky a rezonančně, radiačně spolu propojené, tak potom samozřejmě vám toto nebude připadat až tak divné nebo zvláštní. Mm-hmm. Takže tolik k té otázce. Mm-hmm. Jasně, to byla velmi obsáhlá odpověď. A z minulého pořadu to mám poslední dotaz. Ono to je víceméně takové poděkování a otázka. Tak já to přečtu na závěr a pak dáme písničku a pak se budeme věnovat už dnešnímu tématu, protože tady chodí další a další dotazy, tak já nevím, jak to všechno bychom zvládli, bychom vůbec nedostali k ničemu. Takže poslední tady to poděkování otázka. Zdravím a děkuji panu chovatelovi a celému týmu za ucelené a jasné historické informace, které i já považuji za pravdivé. Ale musel jsem si je složit z mnoha různých střípků velice pozvolna. Toto takto naservírováno je naprosto úžasné a pomůže to lidem se zorientovat. Proto za všechny moc děkuju. Takže to je od pana Karla z Prahy. Mm-hmm, děkuji. A otázka k tomu je taková ještě na závěr. V různých informačních zdrojích se hovoří stále o Plejáďanech. Jde o entity Anunnaki Elohim? Mm-hmm. Tak to je dobrá otázka. Hodně dobrá otázka, protože já dokončuji 2 knihy, které mám už snad už to dokončím snad během týdnu. A tam 2 kapitoly věnují právě problematice plejádské civilizace. Tak, první věc. Plejáďané nejsou Anunnaki Nefilim. To opravdu skutečně spolu nesouvisí. Tady se na Anunnaki Elohim. Plejáďané nejsou Anunnaki Elohim. Dobře. Ale Anunnaki Elohim jsou humanoidního typu, Plejáďané jsou humanoidního typu. Mm-hmm. To je jedna věc. Ale teď já bych to ještě trošičku rozšířil, protože především ti, kteří studovali materiály kontaktera Mayera, Billyho Mayera ze Švýcarska, tak tito lidé určitě, nebo těmto lidem určitě nebude neznámé, nebo nebude jim neznámý název Plejařané. A tady je potřeba rozlišovat mezi Plejáďany a Plejařany. Tak, v krátkosti. Plejaďané se rozdělují liniově
geneticky do mnoha, ale skutečně mnoha genetických skupin a podskupin. Pakliže mám čerstvé informace a vzpomínám si dobře, tak existuje 68 genetických skupin Plejáďanů. Ohromné množství velká většina těchto genetických skupin má vazbu na oblast Liry a oblast Cygnus, to znamená oblast souhvězdí Labutě, kde tyto dvě oblasti v prehistorických dobách, v pravěkých dobách této galaxie byly jakýmsi semeništěm humanoidních entit, které se odtud potom postupně rozepnuly na mnohá jiná místa v rámci této galaxie. Hovořil jsem o tom před týdnem v souvislosti s přesunem z galaxie Andromédy do této galaxie. Ale existuje několik genetických skupin. Tyto genetické skupiny založily nebo realizují své vlastní civilizační okruhy v systému nebo v energetickém systému hvězdy Alkion. Hvězda Alkion je velice důležitou hvězdou v souhvězdí Plejád. Ona se nachází na okraji Plejád, protože Plejády je hvězdokupa, která dohromady čítá mnoho desítek hvězd, ne stovek hvězd. A Plejády jsou v podstatě, teda ten Alkion je na předměstí, na okraji této hvězdokupy směrem k nám, směrem k naší sluneční soustavě. Ale hvězda Alkion. Kolem této hvězdy Alkion rotuje na svých orbitálních drahách indiferentních 8 dalších hvězd, mezi kterými lze jmenovat například Maju, Merope, Taygetu a tak dále. Je jich celkem 8. A tou poslední 8. hvězdou je naše slunce, které rotuje kolem Alkionu a zároveň kolem centra naší galaxie. Orbita, kterou naše slunce uskuteční, jedna orbita, kterou uskuteční kolem galaktického centra, trvá 225 milionů let. A jedna orbita, které naše slunce přitom uskuteční kolem hvězdy Alkion, odpovídá Platonovému roku, čili nějakých 25 920 let. A tady je velice důležité, že z hlediska evolučního, kosmologické epigenetiky a energetiky je naše sluneční soustava úzce provázaná s Alkionem, s tou ústřední hvězdou, ale samozřejmě i s těmi dalšími hvězdami typu Taygeta, Maja, Merope a další. Je to všechno vzájemně energeticky propojeno. A tady těch několik genetických skupin Plejáďanů mají nebo založilo své civilizace právě v systému hvězd Merope, v systému hvězd Taygety a Maji. Co je nesmírně zajímavé na tom je to, že jejich předci pochází z naší planety. Totiž ty jejich předci, těch několika genetických skupin Plejáďanů, o kterých hovořím, totiž patřili k takzvané 5. migrační vlně, která před 12 000 lety opustila tuto planetu v rámci velkého kataklizma. 4 migrační vlny, já jsem o ní hovořil tady také, probíhaly v rámci této planety. První směřovala do středozápadní Afriky, druhá do Jižní Ameriky, třetí do oblasti dnešní Indie a Himalájí a čtvrtá do oblasti Biskejského zálivu. A 5. opustila tuto planetu prostřednictvím technologických prostředků poměrně vyspělého charakteru, které tehdy měly k dispozici. On to byl poměrně logický tah, protože toto všechno se muselo dopředu naplánovat. Naši předci, respektive Atlanťané, věděli jednak s určitým předstihem o existenci tady této oblížící se kataklizmě a jednak ten kataklizmatický proces netrval den, ani týden, ani rok, ani 10 let, ale trval stovky let, minimálně 400 let v té poslední fázi, před těmi 12 000 lety. A ty Atlanťané, oni
nevěděli samozřejmě, i když ty predikce měli ty modely měli k dispozici určité, ale nevěděli, jestli přežijou ty 4 migrační skupiny, jestli se dostatečně dobře zaintegrují v tom novém prostředí na této planetě a jestli ten atlantský odkaz budou schopni předat těm autochtonním civilizacím toho lokálního typu. Mm-hmm. A proto si to pojistili ještě tady to 5. migrační vlnou. Proto Plejáďané tohoto typu mají úzký vztah k naší planetě a k nám, k lidským bytostem. A jsou to ty mimozemšťani v uvozovce, kteří se tak úzkostlivě starají o ekosystém naší planety a nabádají lidstvo, aby prostě naši planetu chránilo a aby změnilo prostě přístup v ekologii v rámci toho našeho environmentálního systému nebo environmentálního prostředí, který tu máme. Protože títo mimozemštění v úzovce jsou vlastně pozemšťani, nebo potomků pozemšťanů, kteří opustili tuto planetu. Ale znova chci zdůraznit, že asi 90% Plejáďanů z hlediska genetických linií pochází z Lyry nebo mají vztah k systému Lyry a mají vztah k systému Labutě. Pouze nějakých 10, spíše 8% těchto linií je propojených na naši planetu. No a pak to jsou ještě Plejářané. A Plejářané, to je úplně jiná humanoidní skupina entit, kterou nám svými materiály poměrně velice dobrým a kvalitním způsobem dokázal přiblížit kontaktér Billy Mayer, i když se ho systém snažil také velice diskreditovat a udělat z ní prostě informačního defraudanta, já nevím co všechno dalšího. Já jsem měl to štěstí, že prostřednictvím autority jsem se mohl dostat k materiálům, které oficiálně nebo normálně nejsou k dispozici a které jednoznačně prokazují a potvrzují, že kontakty Billyho Mayera se zakládají na pravdě. Dokonce, když vám to nikdy nepřiznají, existují 2 laboratoře. Jsou to Bellovy laboratoře ve Spojených státech a pak je to Silicon Valley. Tyto 2 laboratoře nebo laboratorní komplexy analyzovaly celou řadu předmětů, respektive určitých dílčích technologií, které dobrovolně k našemu výzkumu předali Plejářané právě prostřednictvím Billyho Mayera. Ale oni vám to nikdy oficiálně nepotvrdí toto, že to zkoumali a že tam potvrdili mimozemský charakter. Já v té své knize budu mít k dispozici fotografické snímky opravdu senzačního charakteru z elektronkových mikroskopů, které v podstatě byly součástí tady toho výzkumu a které vlastně, na kterých je krásně vidět právě ta úroveň té mimozemské technologie, o které tady hovořím. Takže tolik této otázce. Mm-hmm. Já jsem chtěl dát už teď tu písničku, ale protože přišel teď dotaz, který mi přesně napadl v okamžiku, kdy jsme se bavili, nebo když jsi odpovídal na to Argentum Astrum, tak já ho ještě položím, Jardo. Chtěla by se zeptat paní Lenka ze Slovenska, když jsou nyní tlumené Argentum Astrum v lidských bytostech chemtrailsom, očkováním a jinými chemickými látkami, například v potravinách, jak bylo tlumené toto Argentum Astrum v lidských bytostech například ve středověku nebo starověku? Mm-hmm. Například prostřednictvím uměle vytvářených bakterií a virů, za kterými stál globálně mocenský systém a babylonské bratrstvo. Už od starověku existují 2 ohromné nebo obrovské skupiny zasecenců. První skupině, nebo členům první skupiny se říkalo Túbalové a členům druhé skupiny se říkalo Jubalové. Túbalové v podstatě byli zasvěcenci do hluboké ezoterické podstaty anorganické chemie a Jubalové byli zasvěcenci, kteří byli zasvěceni do hluboké podstaty, ezoterické podstaty organické chemie. Takže i když se to mnohým může zdát zvláštní, tak celá řada epidemií ve středověku byla umělého charakteru. Mm-hmm. Byla uměle vytvořena. Navíc negativní prekurzory vnějšího typu měly trošičku jiný charakter, pochopitelně v současné době,
a odpovídají tehdejším možnostem, který ten globálně mocenský systém měl. Takže víceméně blokace probíhala poměrně vysoce účinným způsobem i v tom středověku a i v starověku. Navíc tady velice důležitou roli hrála církev. To jsem se chtěl zeptat taky právě. Systémy víry. Například pálení čarodějnic bylo víceméně zaměřeno. Všimněte si jedné věci. Já jsem říkal už před týdnem to, že Argentum Astrum se rodově dědí prostřednictvím ženského genomu. To znamená, na další generaci rodu je možné produkci Argentum Astrum přenést pouze přes ženský genom, nikoli přes mužský. Všimněte si, že na těch hranicích v drtivé většině případů končily ženy. A byly to ženy, které vykazovaly určité parapsychické schopnosti různého typu. A ty parapsychické schopnosti vykazovaly ženy na individuální úrovni, které prostě měly to štěstí, že jejich organismus z nějakých důvodů byl výjimkou a produkoval více Argentum Astrum o více procentech. Tak a co udělala církev? Upálila. Hned čerstvá šup a zbavit se těchto lidí, těchto žen. Hned a je upálit, protože oheň je nejlepším je samozřejmě ezoterickým činidlem. Je to, jestliže chcete se energeticky očistit, tak nejlepší je to vlastně ta očista ohněm. Takže oni samozřejmě, aby ta žena ten, řekl bych, prvek výjimečnosti nepředala do další rodové linie, tak prostě tu ženu zbalili, sebrali a upálili. Jasně. Čaro znamená slovensky ne něco o čarodejnici, ale něco nádherného, něco krásného. Ano. Takže čarodejnice to je dělat nebo tvořit něco hezkého. Po slovenština to hezky dokáže vyjádřit. Čeština proto má skoro jiný výraz. Dobře, Jardo, takže moc děkuju, to byla ano velmi, velmi dobrá odpověď. Čekal jsem to, že v tom budeme mít prsty církev zase samozřejmě. Takže jsme tam, kde jsme byli. Dobře, pouštím teda teď jednu písničku a po písničce se zkusíme teda věnovat už těm tématům. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Normálně bych tam dal, vážení posluchači, znělku Zavolejte do studia, ale jak vidíte, času je málo, takže možná, jestli nějaký dotazy přes telefon, tak necháme úplně až na posledních třeba 10 minut nebo podobně. A jenom kdyby to bylo třeba hodně k tématu, musíme trošku postoupit v těch tématech, které jsou avizovaný. Takže, Jardo, ty asi začneš u toho mimozemského faktoru, to je na prvním místě, nebo ne dneska? No, já začnu u toho, je-li tělo vytvořeno... Ano, to je pravda, ano, to si říkal, že začneš. Tak super, tak jedeme už dnešní téma. Ono to souvisí s Anunnaki Nephilim a samozřejmě souvisí to s fyzickým genomem, s fyzickou genetikou, tou tradiční dvouvláknovou, klasickou dvouvláknovou DNA, která je producentem v podstatě našeho těla. Ona organizuje procesy uvnitř našeho těla na buňkové úrovni. Naše tělo je třísystémového charakteru. První systém je systém, který je tvořen buňkami. Druhý systém vyššího řádu je tvořen jednotlivými orgány a jejich vzájemnou propojeností. Buňky jsou samozřejmě vzájemně také propojeny mezi sebou. A třetí systém je systém tzv. Celostního fraktálového uspořádání hmotného fyzického těla a to je tělo jako celek. Tělo jako celek odpovídá celostní bázi, čili třetímu patru, třetímu stupni. Život je charakterizován několika zásadními axiomy. Já vám je nyní vyjmenuji. Život je charakterizován schopností komunikovat, schopností pamatovat si, schopností cítit, čili vnímat, a schopností se reprodukovat. Když se podíváte na lidskou buňku, tak zjistíte, že lidská buňka je schopná si pamatovat. Hovoříme o takzvané buněčné paměti, která je součástí nekódující báze
lidské DNA. Budeme o tom více hovořit příště. To je i vědecky potvrzeno. Lidská buňka je schopná cítit. To je také už vědecky potvrzeno, především na základě ověřitelných a ověřených experimentů doktora Garejeva a doktora Poponina z Leningradské univerzity a doktora Bruce Liptona z Holandska, z univerzity v Amsterdamu a doktorky McTaggartové z univerzity z kanadské univerzity v Torontu. A lidská buňka je schopná reprodukce, což je naprosto jednoznačná záležitost, o které všichni víme. Co to tedy znamená? Znamená to, že buňka je živá. Je to určitý projev života se svým vlastním osobitým vědomím. Vzhledem k tomu, že orgán je tvořen množinou těchto živých buněk, tak orgán sám jako vlastní entita je také živá. Každý orgán má své vlastní vědomí, hovořím o takzvaném orgánovém vědomí, které je tvořeno množinou buněčných bází vědomí ve vzájemném koherentním systémovém propojení a fungování. No a to samé můžeme říct o tělu. Protože tělo je zase množinou orgánů a tím, že každý orgán je množinou buněk, tak celý fyzický orgán sám o sobě je živý organismus. A teď z tohohle hlediska lze říci, že hovoříme-li o spermii a semínku, tedy semenu ženském, vajíčku, omlouvám se, tak už na této úrovni v podstatě a na úrovni aktu spojení toho semene, nebo toho vajíčka, s tou spermií, hovoříme o aktu života, nebo o aktu určitém životním projevu a o projevu života na určité základní bazální rovině. Jenomže inteligence, která protéká skrz buňkový a orgánový a samozřejmě i celostně, řekl bych, tělesný projev našeho organismu, tak tato inteligence nemá nic společného s lidským duchem. Mm-hmm. Je to takzvaná prainteligence kosmická. Anglická ezoterika na to má své osobité pojmenování Our Soul. Our Soul je něco jako boží dech. Je to inteligentní esence, která je všude přítomná ve vesmíru. Ale která není totožná s lidským duchem jako takovým. Je to něco jako éter, ale o určité inteligenci. V rámci slunečních soustav tok tohoto média inteligenčního pumpuje a generuje na jedné straně slunce a na druhé straně příslušná planeta, kde došlo k aktu tvoření. To znamená, vzniknou-li první buňky budoucího těla, tak tyto buňky jsou oživovány proudem Our Soul, čili proudem kořenové kosmické inteligence, vše obsažné, čili řekl bych všude se nacházející, nebo všude rozprostřené, která je generována a zaostřena do nitra sluneční soustavy na jedné straně prostřednictvím sluneční polarity, plusové, yangové, a na druhé straně prostřednictvím jinové polarity, takzvané matečné planety, kde daný dotyčný život vznikl. Mm-hmm. Na této úrovni se buňky a tak dále vyvíjí do embrya a embryo se postupně konstituje do určitého zárodečného těla. Akt oživení z hlediska ducha lidského, a to jsem měl na mysli v té své předchozí relaci, je úzce spojen s určitým konkrétním archetypálním projevem tohoto zárodečného těla. A tímto archetypálním projevem je tlukot srdce. Totiž
nevím, jestli jste schopni si uvědomit, ale naše srdce, když vzniklo, tak v určité chvíli učinilo první úder. Tento úder vznikl jakoby sám od sebe. Ve skutečnosti tento úder můžete vnímat jako úder zvonu, čili archetypální upozornění, že v tomto okamžiku došlo k propojení fyzického těla, které do té doby bylo inteligenčně napájeno procesem, který jsem před chvilinkou zmiňoval, a došlo propojení nyní s lidským duchem, který se inkarnoval do tohoto těla. Mm-hmm. Čili inkarnace probíhá na přelomu 3. a 4. měsíce těhotenství ženy ve chvíli prvního úderu srdečního svalu. A to jsou velmi časté dohady vlastně, kdy je to logické, kdy vzniká právě toto. Protože když lidský duch opouští tělo, tak vám srdce naposledy zatluče. Mm-hmm. Znamená učiní poslední úder. A řekl bych trošičku nadneseně, s posledním úderem srdce odchází poslední záchvěv energie lidského ducha, který se odpojuje od materiální báze hmotného fyzického těla. Mm-hmm. Takže toto je potřeba mít na vědomí. Toto je nesmírně důležité. Co když, Jardo, se stane, že prostě tělo třeba na 4 minuty přestane mu tlouct srdce a pak ho oživí nějakým způsobem? Ano. Samozřejmě je to jednak fakt fyziologický, medicínský. Mm-hmm. To znamená, že srdce může přestat tlouct třeba na 3-4 minuty. Ano. A teď je tu celá řada fyziologických procesů na bázi klasické medicíny, jako je okysličení mozku, přesně, nebo důležitost okysličení mozku a tak dále. A tyto klasické samozřejmě limity způsobují fyzikální smrt, ano, která nastává v nějakém takzvaném limitním čase. Hovoří se o 5 minutách a tak dále. Ale existují praktiky nebo existují procesy, nebo řekl bych možnosti, kdy i po tomto limitu lze přivést dotyčného člověka k životu. Ono to vypadá jako zázrak, ale zázrak to až tak není, když znáte ten proces energetický, na kterém je to postaveno. K fyzické smrti dochází ve chvíli, kdy takzvaná nit života, která je součástí sutrátmy a která je ukotvená v energetickém podhoubí nebo v energetickém lůžku mezi třetí čakrou a solarem, tak když tato nit je uvolněna, to znamená vytáhne se směrem ven z tohoto lůžka, tak dochází k fyzické smrti. Tato nit života je tou nití, nebo je tím vláknem, které je vidět při astrálním cestování, během astrálního cestování, kdy tito temponauti vidí tuto nit jako takovou fialově namodralou, kmitající, ale zářivou linku nebo šňůrku, která směřuje do středu trupu mezi třetí čakrou a solar plexus. Ona je v podstatě jemnohmotným energetickým zrcadlem pupeční šňůry, fyzické pupeční šňůry, která se přetíná po porodu. Zajímavý je vzájemný reverzní aspekt, ke kterému zde dochází. Když duch vstupuje do života, nebo do plnohodnotného fyzického života v rámci porodu, tak dochází k přetnutí pupeční šňůry, která propojuje matku s narozeným dítětem. Málo kdo ví, že tato pupeční šňůra skrze matku ještě dál pokračuje na ryze energetické úrovni do nitra planety Země, respektive do srdce planety Země. Čili lidský plod během těhotenství je vyživován nejen energií ženy, biologickou energií ženy a jemnohmotnými fragmenty energetickými ženy, ale také planetou Zemí. Mm-hmm. Jakmile dojde k tomuto přetnutí, tak hovoříme o poslední fázi zrození. No a paradoxem je tu, že zase
když dojde k přetnutí na úrovni nitě života, to znamená té jemnohmotné sutrátmy, tak dochází k fyzické smrti, to znamená dochází k porodu do nebytí, to znamená do fyzického nebytí, dochází k porodu, k výstupu do života mezi životy, když to řeknu lidově. Ano. Tady tyto archetypy, které se tak krásně zrcadlí proti sobě, to samozřejmě není vůbec žádná náhoda. Mm-hmm. A souvisí to s určitým druhem ezoteriky a mystiky. A toto je učivo první třídy. To měl každý člověk ovládat, mít k dispozici tyto vědomosti a znalosti. Ano, samozřejmě jsou tu tady k tomu tématu hned otázky jako co když je člověk na mimotělním oběhu a transplantace srdce a podobně, tam třeba se, já nevím, hodinu, 2 i více třeba je na mimotělním oběhu. Co se tam potom děje, nebo když má jiné srdce, když mu vymění? No, tak jako tady je potřeba rozlišovat mimotělní oběh klasický a nebo transplantaci srdce třeba, jo? To jsou úplně dvě odlišné věci. Tady je potřeba si uvědomit, že srdce jako orgán, já jsem řekl, že každý orgán má svoje vědomí a srdce má svoje vědomí integrováno do místa, kterému se říká hotspot, to je jako specifické energetické místo uvnitř srdečního svalu. A tady toto vědomí je velice takovým zvláštním a specifickým způsobem propojeno s jiným vědomím, které se nachází v oblasti mozku, respektive v aurické oblasti mozku, a ještě potom s jiným typem vědomí, které se nachází v oblasti tlustého střeva. Mm-hmm. Tlusté střevo, srdce a mozek jsou orgány, zase hovoříme o 3 orgánech, zase je tu ten archetyp Trinity, triády, které stojí za konceptuálním systémovým fungováním našeho těla. Když vypojíte na určitou dobu jeden z těchto 3 orgánů, tak a jsou-li funkční zbylé 2, pak mohou po určitou dobu suplovat ten vypnutý orgán. To znamená, když například přestane tlout srdce, člověk jde na transplantaci srdeční, vyjmou mu srdce z těla, je na mimotělním oběhu, tak samozřejmě nám pauzíruje, zase to lidově řeknu trošičku, jeden z těchto 3 důležitých orgánových segmentů, ale ty 2, mozek a tlusté střevo, z hlediska energetického a z hlediska morfogenetické radiace mohou po určitou dobu suplovat ten chybějící orgán. Mezitím se ten chybějící orgán dodá do systému, zapojí se do systému, ale jelikož hovoříme o transplantaci samozřejmě nebo implantaci, tak samozřejmě ten orgán už nebude fungovat nikdy z hlediska jemné energetiky a z hlediska orgánového vědomí, tak jako původní orgán, který vlastně vzešel během těhotenství do existence, kdy se tělo vyvíjelo. Mm-hmm. Jasně. Rozumím. Dobře. Pokračuj dál, protože ty otázky tady jsou pořád. Musíme to nechat na zítra, na příště. Nezlobte se, vážení posluchači. Podle mě to ptali si, prej by nemohlo být každý den. Jo. Absolutně neuvěřitelné. Jasně. Všichni ze toho picnem potom. Dobře. No. Dobře. Tak a teď počkejte, já jsem to teď vlastně skončil, já jsem se tak do toho zabořil. No právě. Teď jsem, jako proč jsme se o tom začali bavit. Jo, protože vlastně vysvětluju celý ten proces. Toho je tělo vytvořeno. Ano, s tím vědomím. Jo. Ano. Takže já si myslím, že jsem ale řekl všechno podstatné, že tím pádem jsem vysvětlil, protože tam hlavně šlo o to vysvětlit tu rozdílnost, tu inteligenční rozdílnost na té buňkové úrovni, kdy se tvoří tělo a inteligenční potenciál a mezi tím inteligenčním potenciálem, který vniká do těla prostřednictvím lidského ducha na přelomu 3. a 4. měsíce těhotenství. Mm-hmm. To je potřeba mít tuto rozdílnost inteligenční na paměti. Dobře. No tak jo. Takže pokud máme toto, tak který to téma, jak si dneska začneme, nebo který myslíš? Já na to teď navážu, protože já už jsem automaticky čekal na další otázku. A teď já už ne. Dnes už ne. Ano, leda, že by někdo teda zavolal opravdu na telefon, ale prosím, pouze k nějaké věci, kdyby něco nebylo úplně jasné, abych to rychle odbylo a jedeme dál. Tak prosím. Tak.
posledně jsme si řekli, že takovým maceřským způsobem ty Anunnaki Nefilim, když zjistili, že jaksi z lidské bytosti z toho svého, ale myslím na té fyzické úrovni, z toho svého produktu nic moc mít nebudou, že jednak lidé jsou moc inteligentní na to, aby fungovali jako hloupí otroci někde v dolech radioaktivních rud a že nebudou nic mít ani z toho Argentum Astrum, no tak prostě, jako když dítě odhodí hračku, tak prostě oni se jakoby přestali o člověka starat a člověk je přestal zajímat. A to je přesně, to je obrovská chyba, protože kosmické zákony na toto myslí a tady platí pravidlo, a to platí na jakékoliv úrovni, že cokoliv člověk vytvoří, tak za to nese určitou odpovědnost a je energeticky, ale i karmicky v uvozovce nebo osudově, bych řekl, s tím svým dílem propojen. Nemůže se ho jen tak vzdát a prostě odhodit ho. Jo, jen tak nix. Poté, co odešli Anunnaki Nefilim, tedy co se jakoby odvrhli člověka, tak samozřejmě na svá bedra vzali tuto povinnost bytosti Anunnaki Elohim. O tom jsem hovořil také před týdnem. A tito Anunnaki Elohim potom předali v rámci takového velice specifického aktu do správy lidské bytosti tuto planetu a odešli pryč. To znamená, hovoříme o procesu jakéhosi civilizačního osamostatnění. Tím pádem jsme se museli začít starat sami o sebe, jenomže také jsem minulý týden hovořil o tom, že tady číhal za bukem, prostě číhali inteligence plazího drakoniánského typu, kteří si zamnuli ruce, neboť tady prostě bohužel viděli před sebou naivní civilizaci, která neměla ještě žádné zkušenosti z takového toho samostatného fungování civilizačního. No a začal ten proces té civilizační manipulace s výsevem babylonského bratrstva, globálně mocenského systému a tak dále. A teď, proč se Anunnaki Elohim ne jako civilizace, ale ve formě svých zástupců rozhodli navštívit tuto planetu a podívat se na lidskou bytost v uvozovce na své děti právě v roce 2022, nebo chcete-li v tomto období. Mm-hmm. Ono je k tomu motivuje celá řada skutečností. Souhrn těch skutečností, nebo celý ten soubor těch skutečností, oni Anunnaki Elohim nazývají vortexem, neboli bránou. V jazyce Anak se nazývá Bab s apostrofou za druhým B. A tady ta brána, to hrdlo, ten vortex, úzce souvisí s procesem takzvaného na nebe vstoupení, čili fázového, pulzního, frekvenční fázové pulzní frekvenční změny na úrovni fyzického těla, emočního těla, mentálního těla. Hovoříme-li o situaci, kdy lidský duch je zaintegrován do fyzického těla samozřejmě. Směrem výš, jakoby v uvozovce, do takzvané páté dimenze. Tady bych chtěl poukázat a znova zopakovat, že pátá dimenze není žádný prostor. Dimenze není žádný prostor. Dimenze je rozsah vnímání, je to rozsah smyslového vnímání, kdy my jsme schopni registrovat v určitém pásmu od do frekvence a rezonance energie a tyto frekvence prostřednictvím našich smyslů v určitém, řekl bych, jakž takž rámci převádět do tvarů, barev, čili do základu nějaké reality. Čili přechod z 3. do 5. dimenze není o tom, že si vezmeme kufry a že prostě tady něco přistane a odveze nás to do ráje. Mm-hmm. Ale je to o tom, že se nám velmi rychle, a tím se myslí roky a desetiletí, se nám posune rozsah vnímání, rezonančního, vibračního vnímání o mnoho vrstev dál,
čili se nám rozšíří. Je to jako když máte autorádio, tam máte naladěné určité stanice na frekvenci od do a teď se vám ta frekvence rozšíří. Takže se vám tam objeví nové stanice. Ano. A to je transformace do 5. dimenze. Toto. Budeme stále tady, budeme prostě tady na této zemi, ve svých tělech, akorát se nám, to akorát dejte do uvozovek, protože to je monumentální záležitost. Ano, to je podstatné. Akorát se nám změní ten rozsah toho vnímání a s ním i celá řada schopností a možností, ano. které samozřejmě tu změnu toho rozsahu vnímání následují. A tady tato transformace ale nevzniká sama od sebe. To je dílem souběžného synergického vlivu celé řady kvalit kosmického, makrokosmického a částečně i mikrokosmického charakteru. A já bych vám nyní alespoň ty kvality vyjmenoval. Nahrubo bych vám o nich něco začal říkat a potom později v tom dalším týdnu, když budete souhlasit, tak bych je rozanalyzoval detailně. Ano. Protože je potřeba se v tom umět orientovat a pak pochopíte tu výjimečnost této doby. Protože to, co se tady teď děje v rámci souběhu těchto kvalit, nemá absolutně obdoby. To tady ještě nikdy nenastalo, nikdy to tady nebylo. Je to jako když máte orloj, kde máte různě velké ciferníky a teď ciferníků máte, dejme tomu 8 a teď se vám najednou seběhnou ty ručičky všechny do jednoho stejného místa u všech ciferníků. Aby se vám potom, a jenom na chvilinku, aby se vám potom zase rozeběhly a šli si prostě a cyklovali si každý v rámci toho svého cyklu. A ty hodiny samozřejmě budou jinak kalibrované. Jedny půjdou rychleji, některé půjdou pomalej, že? Mm-hmm. To je samozřejmě to je jasné. A sejdou se vám ty ručičky v jednom bodě. Tak to je ta situace, která je nyní. Prvním velkým makrokosmickým, nebo chcete-li kosmickým činitelem, který se podílí na procesu zestupu, je galaktický rovník. Jak jsem řekl, je oblast galaktického rovníku. Jak jsem řekl, naše sluneční soustava rotuje kolem galaktického jádra určitou sekvenční rychlostí. Ta rychlost je vědcům známa a jedna orbita trvá 225 milionů let. V důsledku tady tohoto samozřejmě rotujeme kolem toho galaktického jádra. Ale ta rotace není v přímce, není to jakoby v kružnici, v přímé linii, ale ta rotace probíhá tak, že naše sluneční soustava se střídavě dostává do takzvané severní a jižní galaktické hemisféry. A zákonitě tím pádem musíme cyklicky přetínat oblast takzvaného galaktického rovníku. Přetínáme tuto oblast, když jdeme ze severní hemisféry do jižní a když jdeme z jižní do severní. To můžete si to tady představit tak, že máte orbitu, která má tvar elipsy, ale ta elipsa je zprohýbaná ve formě sinusovky, tak, jak přechází ze severu na jih a z jihu na sever v rámci té galaxie, ta naši sluneční soustava. Důležité je tady vidět to, že obrovská a masivní kumulace energie a samozřejmě i radiace jako takové, myslím tím radiace ne fyzické, ale spirituálně rezonanční, tak té akumulaci k té největší dochází v ose podél rovníku. Čili v době, kdy se nacházíme v tomto pásmu, tak je naše sluneční soustava, naše planeta, naše slunce zasahováno velice masivními emisemi vysoce frekvenční energetické báze, která má charakter aktivační v rámci naší genetiky, našeho DNA, našich genů a vůbec našeho fyzického těla, ale samozřejmě do určité míry i našich jemnohmotných těl. Ten přechod přes ten rovník, galaktický rovník, ten přechod netrvá ani rok, ani 10 let, ani 100 let. On trvá poměrně hodně dlouhou dobu. Jsou to řádově stovky let, dalo by se říci. 500-600 let, ano. Toto je jeden vliv. Druhý vliv, který se hned zařadí vedle tohoto vlivu, a ty vlivy se vzájemně ovlivňují a doplňují,
je vliv energetické emise, která je vyvrhována z centra naší galaxie. Již počátkem 70. let 20. století velmi, řekl bych, vnímavý a určitou jasnozřivostí obdařený učenec, vědec, doktor Paula Violet, předpověděl cyklické energetické erupce, které budou vznikat v jádru naší galaxie, a které se budou ve formě kruhových vln šířit po celé šířce galaxie až k periferním oblastem. Zajímavé na tom je to, že k této eruptivní energetické činnosti skutečně došlo a první zmínky o ní jsou z poloviny 80. let 20. století. V současné době, a po celou dobu klasickým vědeckým světem je tento jev zkoumán, ale málo se o něm hovoří, protože jeho exotičnost přesahuje vědomosti a schopnosti naší současné fyziky. Energetická kvanta se tu totiž šíří nelokálním způsobem. To znamená, nešíří se sekvenčně, že by nějakým způsobem jaksi se řídila podle Newtonových zákonů, ale v nulovém čase se prostě tyto energetická kvanta jsou schopni projevit, vyvrhovaná energetická kvanta, jsou schopni projevit kdekoliv v prostředí naší galaxie, tedy i v jejich periferních částech, tedy v místech, kde se nachází naše sluneční soustava. Tady tyto energetické emise, když samozřejmě v určitém velmi rozmělněném už stavu dorazí do periferních částí galaxie a narazí na horní stratosféru naší planety, tak dojde k energetické anihilaci, kde jednoduše energie polohová, tíhová, nebo energie pohybová, chcete-li, se transformuje částečně na energii světelnou a částečně na energii tepelnou. Z tohoto důvodu, především v letních měsících, ale i v zimě, z jasného dne, lze v rozmezí 5 až 10 minut sledovat jemné záblesky takového jakoby šedého rozředěného světla na obloze. Oni ty záblesky vypadají, jako když jede auto za horizontem a reflektorem jakoby přijede rychle přes oblohu, to světlo z toho reflektoru, ale tady je to velice rozředěné a takové velice, řekl bych, rozplizlé formaci. Tady tento jev způsobuje, jak jsem řekl, mimo jiné zahřívání horních vrstev stratosféry a toto je jedním ze základních faktorů oteplování naší planety a klimatických změn, kterých jsme svědky. Tady velkou roli hraje psychika, protože lidská bytost samozřejmě reaguje jinak na příčiny, které může nějakým způsobem ovlivnit, například globální emise, ty se dají ovlivnit. A jinak samozřejmě lidská psychika reaguje na činitel, který prostě ovlivnit nemůže. U kterého prostě ví, že nemá v ruce nástroj, pomocí kterého by mohl ten jev nějakým způsobem ovlivnit. A z tohoto důvodu naše věda o tomto jevu moc nemluví, protože jsem samozřejmě chce vyvarovat ne zbytečným, ale nepříjemným otázkám a samozřejmě do určité role, nebo v rámci určité role tady hraje i psychika roli, kolektivní psychika lidské bytosti. Tady tyto energetické emise, které jsou vyvrhovány z nitra naší galaxie, tak samozřejmě na té jemnohmotné úrovni rezonanční zase působí na lidskou DNA a na buňkový systém nejen člověka, pochopitelně, ale všech živých organismů, vlastně celé přírody naší planety. A i z tohoto důvodu dochází k transformačním změnám, především u velmi nízkých forem
existence nebo života, chcete-li, na úrovni bakteriální nebo virové. Výsledkem potom je poměrně masivní transmutace virů a bakterií, které tou svojí vnitřní bílkovinovou přestavbou na té molekulární úrovni, která je ale ovlivňována tady těmito energiemi, tak potom ty viry a bakterie jsou rezistentní na stávající antibiotika, anebo potom mají například trošičku jiné účinky, než jak doposud měly. A typickým příkladem je tu i rostlinstvo, vegetační říše, kdy se zjistilo, že celá řada bylin, ohromné množství bylin, systematicky od 80. let 20. století mění svoje léčivé účinky. Takže se dostáváme pomalu do situace, kdy bychom měli začít měnit herbáře a měli bychom začít encyklopedicky měnit informace o účincích jednotlivých bylin, protože ty vibrační posuny na jemnohmotné úrovni byliny vytváří posuny i v těch léčivých účincích potom té byliny. Mm-hmm. To je druhý vliv. A tento druhý vliv vstupuje do synergické báze s tím prvním vlivem, kterým je energie galaktického rovníku. Tady těchto vlivů je celkem 6 a o těch zbylých 4 si tedy povíme příště, protože těchto 6 vlivů na té synergické úrovni vzájemného propojení a vzájemných účinků v jednom okamžiku na tuto sluneční soustavu a na tuto planetu jsou jedním z základních pilířů transformace a vzestupu, o kterém se tak hovoří. Čili onen vzestup, ona transformace, onen vzestup je aktivován ve velké míře 6 základními vlivy, čili prekurzory kosmického charakteru, které působí synergicky v jednom okamžiku spojitým způsobem jako laserový paprsek, když to tak řeknu, zaměřený do této sluneční soustavy a na tuto planetu.